Ahoj děti. Podíváme se na stranu 49 na žluté rámečky. přečteme si ten úvodní. Geometrická tělesa jsou Takže která geometrická tělesa jsme si do posud představili? Jehlan, hranol, kužel, válec a koule. Kouly. Další žlutý rámeček. Za nejjednoduší geometrická tělesa můžeme považovat krychly a kvádr a vidím zde nějaký přehled základních informací. Tak krychle i kvádr mají 8 vrcholů. Na obrázku jsou znázorněny červeně. Přepočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To samé tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, 8 vrcholů. Krychle i kvádr. Krychle i kvádr mají 12 hrán. Na obrázku jsou znázorněny červeně, hrana, spojnice vrcholů. 1, 2, 3, 4 dole, 1, 2, 3, 4 nahoře a teď od zhora dolů. 1, 2, 3, 4, 3 x 4, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Přepočítáno, ano. 12 hran. Krychle i kvádr mají 6 stěn. Na obrázku je jedna stěna znázorněna červeně, takže stěna, co je celá plocha a má jich být šest. Jedna a teď jdu do kola. Ta zadní dvě, tři, předu čtyři a ze spoda nahoru jeden, dva, pět, šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest stěn, takže ještě jednou. Osm vrcholů, dvanáct hran, šest stěn. Stěny Krychle i kvádru, které mají společnou hranu, nazýváme sousední stěny. Dvě sousední stěny jsou znázorněny červeně. Tak tady je jedna dvojice sousedních stěn, těch dvojic je daleko více na krychli i kvádru. Stěny krychle i kvádru, které nemají společnou hranu, Nazýváme protější stěny. Dvě protější stěny jsou znázorněny červeně, takže zase jenom ukázka, těch dvojic je víc. Ještě je nějaký žlutý rámeček, informace. Vrcholy těles i jejich stěny můžeme popisovat pomocí velkých písmen. Tak. To jsme si představili všechny žluté rámečky. No a pustíme se do prvního cvičení, přečteme si zadání. Podle obrázku řešte úkoly, stěny či hrany, zapište velkými tiskacími písmeny. Tak jdeme na to. Úloha A. Která stěna je protější ke stěně ADHE? Tak já tam vidím krychly a já si do ní něco zaznamenám. Takže, co chci? chci stěnu, chci protější stěnu ke stěně a D, H, E. Takže to je tahle ta stěna. A já chci protější a na těch žlutých rámečcích bylo, že protější stěna je ta, která nemá s touhle nic společného. Takže to je tahle ta. B, C, G, F. Tak, úloha A. A stěna B, C, G, F. Tak promažu, abych mohl si dělat poznámky k úloze B. Které stěny jsou sousední stěny se stěnou A, B, C, D? Takže stěny, sousední stěny budu hledat ke stěně A, B, C, D. Tak to je tahle ta. Dolní A na těch žlutých rámečcích bylo, že sousední stěny mají společnou hranu. Takže začnu touhle hranou. AB, AB, takže A, B, F, e. Sousední A, B, F, e. Sousední stěna. Tahle hrana společná BCGF B, C. G, F. B, C G, F, tak, BCGF, dobře, tahle zadní hrana, DCGH, DCGH, a teďka ještě tahle, vlevo, A, D, H, E, A, D, H, e. tak to by bylo asi všechno, já se vygumujeme, a jdeme na C. Které hrany, pozor, hrany jsou rovnoběžné s hranou HG, která pak to je tahle. Takže rovnoběžné, rovnoběžky. Určitě tahle, tahle a tahle. A teď si je pojmenujeme. Takže EF je rovnoběžná, CD a ještě tady vepředu A. B je rovnoběžná hrana. No a ještě D. Pro které stěny je hrana AD společná? Tak hrana AD, tahle, je společná pro tuto stěnu ADHE, a, D, H, E a ještě pro tuto stěnu. A, B, C, D. A, B, C, D. Tak, máme všechno a jdeme kontrolovat. Řešení A. Juj, to je velikánský. A, C, G, F. Máme správně. B, tak tady. A, B, E, F. Tak, a tady to mám nějako. To je tady, C, jo, to jsou jenom přeházené písmenka, a tady je takhle, tak to máme taky správně. Podíváme se na třetí, EF, jo, tohle je obráceně, ale je to ta stejná hra, AB taky máme správně, a řešení tady, jo, tak to jsme jenom přehodili a, B, C, D, a ADHE v pořadí písmen na té stěně a nebo u té hra nevadí nebo v jiném pořadí, jak jsme to vyjmenovali. Bezvadný, tak já si myslím, že se orientujeme v sousedních a protějších stranách k rychle a kvádru.